Nechceš to prodat? Jako občas na tím uvažuju. Podívej se na to. Je to celé zrezlé. Barevné jak Harlequin. Má to nalítané půl mega. A nedáš tam dětskou sedačku. No a kdo by to jako koupil, prosím tě? Hele, já mám nápad. Mám kámoše, co z toho dokáže udělat docela rychle. O pár set tisíc mladší auto. A napíšem k tomu nějaký chytlavý inzerát. No tak dobré, ne? Musíš vymyslet fakt chytlavý text. Takže musíš začít. S těžkým srdcem prodávám. Tak Počkej, ty píšeš strašně pomalu. Počkej. Já to budu psát, takže. S těžkým srdcem prodávám svůj rodinný klenot. Nezrezlé. Kolik tam dáme na to? 150? 2 kila? 125. Dobře. Po garanční kontrole najeto 125 tisíc. Tak, pár foteček tady. A tady tvoje holka s tím pěkně, no to půjde sam. To půjde. Tak, zveřejnit. No, a teď počkáme, až se nějaká ryba chytne. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, vítám tě u nového videa. Jak jsi podle názvu mohl všimnout? Co se smějete? Čus? Jsem řekl čus a ne čau. To je rozdíl, kámo. To je hodně velký. Kluci se smějou mému. Čau, vítám tě u nového videa. Vítám tě ještě jednou u nového videa. A jak jsi mohl všimnout podle názvu, dneska ti s Hanem ukážeme můj Nissan S14, který už 2 roky dáváme dokupy. Trvalo tam spousta dílů, spousta věcí. A ještě tam samozřejmě nejsou úplně všechny detaily, ale my s toho máme takovou radost, že jsme se rozhodli, že vám to auto dneska ukážeme, jak vypadá. A hlavně si ukážeme jedno velké překvapení, které si možná viděl ve Weekly Vlogu, možná ne. A to je to, že ten motor už je ready, startuje a auto se pohybuje. Takže jdeme na to. Máš radost? Já mám velkou radost, dokonce občas myslím, že mám větší radost než ty. To není pravda. Ale ukážeme rovnou na začátek, že to auto primava? Můžem. Tak jo, tak pojď ty. Já? Jo. Já z toho mám největší radost a dáme vám tady video ze startu, ještě než to nastartujeme. Tak těsně před nastartování vám to tu dáme. No pojď. Já vím, že to chytne, pojď už. More! Pěstičku! Yes! Tak, o motoru si ještě za chvilku řekneme víc, ale pojďme se ho nastartovat, protože já z toho mám úplně největší radost. Můžeš, Hane! Yes, sir! Jak si ševelí! Ještě tam nejsou samozřejmě přidělané všechny věci, ale můžeš klidně chcípnout, jestli chceš. No, ukážeme si rovnou motor a řekneme všechno o motoru. Pojďme si říct, co se tu stalo všechno za změny, protože se jich stala spousta. Ano. Je to tak. Nechám motor úplně na tobě. Jak chceš? Nebo si můžeš tak já ti budu doplňovat a ty klidně říkej. Takže hlavní věc, co tu máme, tak je to turbo nahoře. To byla taková meta, jakože must have. Tak. Řekli jsme si prostě, když už to celé rozebíráme, tak to turbo nahoře už bychom tam chtěli. Yes. Prostě ono to vypadá mnohem líp, než když to turbo je tam schované pod tím, tak jsme si prostě vyhráli a řekli jsme si, že to turbo dáme nahoru. Možná řekneme ještě, než budeme pokračovat dál, vůbec, co se stalo s tím motorem, protože on vlastně zaklepal, stalo se to, že jsme to koupili a... Měl by ten být motor hotový, kompletně zrobaný. On byl hotový, ale jinak byly tam písty, které tam neměly být. Tak. Ale to je jedno, ukážeme vám teďka fotky, pochopíte. Ukážeme, jak vypadá hlava, jak vypadaly písty a všechny věci. Tady někdo někoho vraždí. Jsou retardovaní občas lidí, no. Omlouváme se. A rozhodli jsme se, že ten motor, když už se teda dělá, klasika, naše hláška, když už, tak už, jsme se rozhodli, že z něho uděláme stroukra, to znamená, je to předělané na 2.2, protože SRK je standardně 2 litr. A v tu chvíli to začalo celé sypat. Chtěli jsme objednat celý stroker kit z Ameriky, připravili jsme všechno na to, že ho objednáme a zjistili jsme, že ten stroker kit už není. Takže jsme museli objednat, solo, všechno po částech, kovanou kliku, kované pisty, kované ojnice. Martin Becker to všechno spočítal tak, aby to sedělo k sobě, aby to fungovalo. No a celý se rozhodil, to si všechno řekneme v druhé části videa a celý se postavil úplně na novo, takže celý vykovaný, je to Stroker 2.2, ale se podstatě z toho původního motoru nezůstal skoro nic. Vačky. No, to je všechno. Co se dělo dál, Hane, za změny? Jsou tady pozinkované šroubky, spousta estetiky a tak, ale to je všechno jakoby estetická záležitost, ale co se týká mechaniky? Co se týče mechaniky, tak ten kovaný motor, jak už říkal, to turbo nahoře, máme tu GARRETTA G25-550. Což by mohla být příjemná změna. Velmi příjemná změna, skrz to, že tady to turbo má strašně nízké AR-ko, což poskytuje díky tomu co nejvyšší výkon v nízkých otáčkách. Prostě. V podstatě to eliminuje tu turbodíru, kterou všichni známe. To znamená, auto se nenafukuje a ve 4,5 tisících otáčkách nezabere naplno, ale mělo by zabírat, nevíme. Zatím to nevíme, mělo by zabírat v mnohem nižších otáčkách. To znamená, ta turbodíra bude mnohem menší a ten průběh bude příjemnější. Jak vidíte, tak změna nastala, už tu není váha vzduchu, protože jsme nahradili váhou vzduchu senzorem IAT, který je mnohem přesnější než ta váha vzduchu přes 20 let stará. A máme tu nový senzor, všechno vlastně běží na EcoMastru Classic s redukcí na SR-ko, takže se tady jakoby netahly nové kabely, jenom se to propojilo. Určitě tam budeme dělat i nějaké alerty a tady ty věci na tu jednotku, ať je to prostě v bezpečí. Protože na rovinu, já jsem to nechtěl hrotit tak do extrému, ale z toho motoru se stala docela drahá hračka a nechceme, aby se něco stalo. Proto se to všechno důkladně prostě zajede, všechno se to naladí bezpečně. U toho auta nejdem po výkonu. Není to tak, že budeme to hrotit prostě do nějakých extrémních koní, ale spíš to dát tak příjemně, já bych si představil kolik, 350, 400 koní třeba, 400 koní, něco takového, ať je to jako příjemné na svezení a dá se s tím parádně zajezdit, protože já tohle auto chci mít i na drifty, nebude to takové, že s tím půjdu jezdit tréninky na Librosu, ale naopak třeba na Sedius bych si to chtěl vzít, anebo na nějaké takové jakože větší eventy. Uvidíme, co z toho vyleze. No. Co jsme měnili? Měnili jsme vzduchový filtr, dali jsme klasický pěnový, tu jste dodělával catch tank od kluku z race shopu. Vlastně kompletně všechny hadičky a všechny věci se měnily a všechno se tepelně omotávalo. Přesně tak, je tu i odstíněný brzdový válec, protože tam by bylo velké teplo a té brzdové kapelině by to určitě nedalo dobře. To dělalo problémy, já si to pamatuju na letišti, to dostávalo i tak. To dostávalo bomby, i když to turbo ještě nebylo nahoře. Samozřejmě tím, že je nahoře a byť je obmotané a má na sobě i kryt na turbu, tak stejně by to dostávalo strašné petardy. Takže Han ještě vyrobil klasicky z plechu odstínění, které jsme ještě potáhli takovouto folí z race shopu proti žáru. To si myslím, že asi všecko k motoru, ne? Jinak to zůstávaly všechny věci jsou stejné jak byly, přesně tak. OK, tak krom toho, že tady je spousta růžových věcí, ještě tyhle hadičky budeme časem měnit, ale nebyly momentálně. Měli jsme objednané, dokonce zaplacené a nedošly. Jsou tak 4 měsíce a furt tady nejsou. Oni se zatoulali asi. Asi jo. Někde nožičky a... OK, to je, co se týká motorového prostoru. Co se týká exteriéru, tak ten vzhled toho auta i polep a všechny věci zůstávají stejné. Jediné, co se mění, a to je dost podstatná věc, tak jsem se rozhodl, že si splním takový svůj sen, vy už jste možná někteří to video viděli, a to je ta, že jsme koupili Work VS-KF ve velikosti 19 palců. Jsou to stavěné kola na míru, to znamená, jsou třídílné. Bývalý majitel si je stavěl na S13 na felonech a driftoval na nich, na těch kolech, což je halus, protože jsem mu říkal, kámo, u nás není moc lidí, co by na VS-KF driftovali, jo, jsem s tím normálně jezdil. Takže největší změnou budou asi ty VS-KF a potom ještě jedna věc v interiéru. A nejsou to teda 5x114, protože sehnat 5x114 je docela pain. A hlavně 5x114 jsou docela dost drahá záležitost, co si budem. Jinak spousta z vás si možná všimlo, že my máme v kolekci s S14 tenhle design. A máme k tomu i... Počkej, vlastně jde tady? Jo, mám. Máme k tomu gepardí stickers, gepardí klíčenky teďka budou a gepardí vlajku. Je to proto, že máme i gepardí brzdiče a to není úplně všecko, protože ty brzdiče... Tím to nezačalo. To není tím, že bychom se rozhodli na tři takhle třmeny. Tím to nezačalo, ale řekli jsme si, že půjdeme trošku extravagantní formou, protože to auto je dost extravagantní už tím polepem a celým tím, jak vypadá. A rozhodli jsme se, že krom těchto nádherných límcových kol půjdeme ještě do toho, že koupíme tyhle nádherné růžové gepardí sedačky. Tím, že jsou jenom jedny v republice, byly to jenom dva kusy, co tady přišly, a já jsem se rozhodl, že je tam musím mít. Ještě jeden takový bonus, co už čekáme a je objednaný, tak jsme objednali i gepardí volant, což bude taková docela divočinka, ale mě to baví, je to prostě, už tak je to šílenost, to auto, je to stejně celé zeleno-růžové. Já jsem nikdy neviděl takové sedačky u nikoho. Takže jsme se prostě rozhodli, hej, jdeme do toho. Objednali jsme ještě pásy zelené z Race Shopu, to jsou vlastně teďka úplně nová kolekce, ale budeme nakonec objednávat jinou barvu, protože nám tady ty zelené do toho moc nesedí. Takže budeme měnit za nějakou jinou barvu, protože v té kolekci je tuším 7 nebo 8 těch barev. Takže kola a sedačky jsou dva rozdíly, které proběhly primárně na karoserii. Potom si ukážeme ještě spodek auta, který jsme už točili jednou, ale uvidíte, jak je teďka poskladaný, jak je celý šíleně barevný a jak je vlastně celý kompletně zrenovovaný. Jak to se týká té zadní části, tady se nic moc nestalo. Co je největší halus, tak ty kola, jsou to fakt salámy, jakože jsou to fakt salámy, tak když se podíváte, tak oni stejně jsou zapadlé. A v plném rejdu jsme to vlastně ještě nezkoušeli, že? Jo, však to v plném rejdu bylo. Ale jelikož tam ještě nemáme GKTech podložky, tak to stejně vlastně nebude sedět. Nezjistíme skoro nic. OK. Takže to je asi všecko, co se týká té venkovní části, ne? Ano. Tak jo, takže teďka nastartujeme auto, rozpohybujeme ho, zatím jenom jezdíme fakt jako v modu, jakože pohyb z bodu A do bodu B, protože není to samozřejmě ještě na tom udělaný kompletní tun, takže to je vloženě o tom nastartovat a maximálně s tím jako kousek posunout. Ale pište mi do komentářů, uděláme tady takovou anketu, pište mi do komentářů, kolik si myslíte, že tam naladíme koní. Mě to zajímá, kolik budete typovat. Jakože já bych byl fakt spoko za těch 400, to je taková pro mě hrana, ale pojďte si tipnout někdo, kolik tam naladíme koní přesně. Koně a krouťák. Když někdo trefí koně i krouťák, tak... To by se zložilo něco velkého, teda, protože to je fakt jako halus. To je halus to trefit, no. Co myslím, aby to bylo úplně Já vím, to je taková jako sranda, ale tím, že je to japonské auto, tak půjdeme tady do naší oblíbené sushi restaurace a pozveme toho člověka na veču, může si toho dát kolik chce a zajdeme s ním na veču a dáme mu všecko z kolekce S14. To si myslím, že je cool. To zní hodně fajn. Takže kdo trefí koně i newtony, tak s náma jde na večeři na sushi tady do naší oblíbené restaurace. Můžete sníst z toho sushi třeba 500. Není tam jenom sushi, jsou tam i nudle a tak dále, klasika. A dostanete věci z této kolekce, takže jsem zvědavý, kdo to trefí, jestli někdo fakt trefí. Bude to samozřejmě trošku dlouhodobější soutěž, protože než to půjdeme naladit, ale jsem na to zvědavý. OK, takže jdem to nakopnout, převezem to do garáže a jdem si to zvednout a máme se ještě na spodek. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i HeroHero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí Aha Profi, o monstry, o kódy na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na HeroHero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema, takže na HeroHero budou livestreamy, tak abyste se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam mít pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě, tak budou připraveny i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, nabíhej na HeroHero a vidíme se tam. Ale tak to jsme si ukázali zvenku a teď si ukážeme spodní část, která je dost omalovánková, bych řekl. Stalo se tam spoustu změn, spoustu novinek a spoustu barviček. Takže jdeme si to zvednout a podíváme se na to. Tak Hane, vidíme tady totální omalovánku růžovo-žluté barvy. Co jsme si trošičku uletěli, ale chtěli jsme to tak, protože to auto je stejně celé úplně divoké. Jak jste mohli vidět, sedačky a všechno ostatní, pásy a všechny další věci jsou dost barevné, takže jsme to zvolili i na spodku auta. Samozřejmě, jak jste mohli vidět ve všech videích, tak točili jsme dokonce tutoriál, tuším, o podvozku tady u tohohle auta, jo, že? Jo, točili, no. V popisku tohohle videa vám dáme tutoriál, jak děláme renovaci podvozku my. Máte tam veškeré prostředky, které na to používáme a jaký systém jako používáme celkově na tu renovaci toho podvozku. Tady je teda kompletně zrenovovaný, tady byla dokonce velká díra, která byla taková ze začátku, potom byla velká, takže si do ní dával flexu. Ano. A co se týká náprav a tady těch věcí, co jsme tam všechno dělali? Tak jsou kompletně napráškované, na růžovo. Najomaxitované. Najomaxit, to samozřejmě vidíte, to nejde přehlédnout. Přesně tak. Takže nápravy jsou kompletně vyčištěné, namazané šroubky jsou v zinku a... Vlastně dali jsme všude strongy a uložení motoru jsme nakonec neřešili, že? Ne, protože tam úplně nepasuje, ten motor byl vychýlený, takže jsme tam teďka v tuto chvíli dali originál zpátky kyselé bloky. Což samozřejmě by bylo lepší mít ty sportovní, ale jsou tam obrovské rázy, my jsme to teďka řešili v jednom videu, co jsme točili. Jo. Když máte ty pevné silné bloky uložení motoru, tak sedíte v tom autě a to auto se celé kompletně třepe, ale cítíte zase to auto mnohem líp a ta odezva na plyn je tam mnohem lepší. Ale my jsme je objednali a vlastně Silver Project, myslím, že? Jo. A prostě na to nesedli. To se nám ještě nikdy nestalo, na všech autech to vždycky sedělo bez problému a tady nám to nesedělo úplně tak, jak by mělo, takže jsme to tam nakonec nedávali. Jinak, co se týká řízení a tady těch věcí, tak tam se ve podstatě nic nezměnilo, že? Ne, vůbec nic. Rejdy jsme zvolili GKTechové. V tuto chvíli tam nejsou, protože nám chybí nám, no my jsme ho měli, ale vlastně chybí nám šroubek, jo, s takým konusem. Urval na Prague Festivalu. Co se týká toho spodku, jinak je tam větší vana, to víte. Jinak tady se fakt asi nic moc jinak nezměnilo, všechno jsme nechali původně, co se týká chlazení a všech věcí. Jediné co, tak jsme dali ještě růžové pancéřové hadičky, máme ty návleky na ISC, vlastně tam máme teďka zhozené, ale můžeme je ukázat, máš je někde tady? Jo. Nahoře? V autě. Tak je potom ukážeme. Jsou to takové neoprenové návleky na tlumiče, pomáhá to trošičku s tím, ať nejsou tak znečištěné přímo ty pružiny a všecko okolní. To je, co se týká přední části. Měli jsme trošku problém se spojkou, protože, no všechno řekni ty jsi to řešil vlastně s klukama a, jo. A řešili se ten problém vy. Nechtěla, když jsem zmáčkl spojku, tak auto nechtělo zařadit a furt jakoby jelo sice dopředu, ale ne se nespojkovalo. Jsme převodovku sundali a zjistili jsme, protože tam je i kovaná klika a ona měla menší záhlub pro trn převodovky, takže trn převodovky se jakoby dotýkal klikovky a ona se zároveň točila prostě s klikovkou, což být nemůže. Takže jsme museli zkrátit hřídel na převodovce a už to konečně začalo fungovat. Přesně tak. Ještě jeden ze setupů důležitý, který budeme dělat, točili jsme to ve weekly, přišla nám redukce na převodovku na VQčko, na Nissan 350Z, protože tahle převodovka je sice super, ale na sériový výkon, jakmile tu převodovku, nebo jakmile ten výkon trošku přifouknete na tom autě, ta převodovka brutálně trpí a strašně rychle odchází. Přes a je strašně koní, bohužel nevydrží. A je strašně drahá, což je docela dost problém a nedá se sehnat. Dá se to trošku vychytat, takže koupíte na S13, ale i tak je to stejně problém. Takže je lepší přestavět to a postavit to na to VQčko, protože ta převodovka z Nissan 350Z je brutálně odolná, je relativně dostupná, stojí okolo 10 až 14 tisíc korun a máte klid. My víme, že jakoby tohle vydrží tak ladění, si myslím. Ano, a Paris možná. No, a Paris. Jako kdyby to nebylo auto na drifty, tak to vydrží mnohem díl, ale jelikož prostě se občas kopne do spojky, tak ta převodovka občas. Občas. Nevydrží. OK, co tu máme dál? Pojďme se pát dál. Tohle nám všecko, Peťa, vlastně tohle jsme zinkovali. Tohle jsme zinkovali všecko. Kardan se dal do žluté barvy, dalo se nové uložení, tady se natáhly taky panceřové hadičky. Museli jsme vyměnit i hadice na palivo, protože byly styřele, no. Ne, byly zrezlé. A vlastně když přijel Erik, tak se zjistilo, že ta jedna z hadiček teče, takže se museli vyměnit, protože by to mělo spotřebu tak 600 litrů na 100 km. Co se týká té zadní části, tady jsme si hodně vyhráli a je to tu hodně barevné. Sice už je to trošičku oloupané, ale to je prostě marné. Museli jsme bohužel znovu sundávat celou nápravu a jinak to nechytíte než přes ten diferák. Můžeš si zase ty klidně hanet. V čem je to uložené, proč je to tak uložené, co tady je jinak, co tady není jinak a tak. Okay, tak náprava je ve Strongu. Ve žlutém, to nejtrčí, co je, na drifty ideální. Krom diferáku. Ten je lepší dávat do těch červených, aby se nestalo, že vám praskne třeba šroub, což se stává třeba hodně často u Bavoráku. Tam se dokonce nechávají sériové silem bloky, aby to právě nepraskalo. Tady jsou teda červené a ty červené jsou teda, jak jsem říkal, měkčí, a kdyby byl ten diferák v těch žlutých, tak zbytečně prostě ten diferák slyšíte v celém autě a vibrace zbytečné, takže a dostává hlavně mnohem větší rázy. To tak. Což je samozřejmě špatně. A ramena jsou klasicky na unibalech a to myslím, že máš taky z GKTechu. Jo, je to možné, už si to nepamatuju, a to jsme objednávali hodně dávno. No. Ne, kecám, to nejsou z GKTechu. Ne? To mám od kluků, co distribuují ISC. To mi objednávali oni. Takže ty jsou kompletně nastavitelné, samozřejmě podvozek ISC, já používám hlavně ten, nikdy jsem moc nepoužíval jiný. Vyhovuje mi nejvíc. Ještě tu máme stabilizátory White Line, jak vepředu, tak vzadu. Yes. Seriové jsou šedé, my už tu máme opět růžové. A ty jsme neměli, ale před tou renovací, no, měli? Měli? To už jsme tam měli. Upřímně si to nepamatuju. Jinak udělal se fakt do detailu i tažné oko, udělali se všechny šroubky. Jediné, co zůstal seriové, co zůstal původní, je výfuk. Jo. Tam jsme nechávali, tady ještě chybí jeden silent block. Ano, tady máme silent bloky. Speciální, oni vydrží jako nejvyšší teploty a vydrží nejdéle. Oni tady tyhle je ověřené laboratoři v Denveru, že vydrží fakt jako nejvíc. Ano, přesně tak. A jakože čím tenčí, tím lepší. Oni to tak mají. Oni jsou nejlehčí, víš, protože mají tam to trošku odlehčí, tak jsme právě zvolili variantu, že vyvážení polepu se silem blokama. Prostě. Ona hlavně pruží jak nahoru, tak i do boku, což je úplně prostě skvělé, takže doporučujem, nedají se tak lehce sehnat, ale když je seženou, tak jsou mega funkční. Stačí napsat a nějak to pořešíme určitě. Přesně tak. A nevybaví. Jinak vlastně celý podvozek je ještě vystříkaný voskem a všema těma věcma, ale to už jsme říkali ve videu, které bylo. No tak jo, tak to je z podvozku asi úplně všechno. A pokud máte jakékoliv dotazy, tak klidně pište do komentářů pod tohle video. Zapomněl jsem ti natočit outro, takže bych ti chtěl poděkovat, že jsi dodíval na tohle video až do konce. Doufám, že se ti tato změna líbila. V příštím díle si zavoláme, no možná v dalším, ještě uvidíme, s Martinem Beckerem a pojedeme ladit auto na brzdu, takže je na co se těšit. Já jsem samozřejmě zvědavý, jak to dopadne a vidíme se u dalšího videa. Měj se hezky a zatím čau!